směješ? Právě se tady dočítám, že ses oženil. Prosím tě, ukaž. Kteří darebáci mě tohle provedli? Asi Roman Kalous anebo Ježka Kroutilů. To na ně vypadá, to jsou jejich vtipy. To je nápad, já a ženice. Je to něco tak zcela nemožného. Tak prosím tě, nejsem Románový krasavec, v ničem nevynikám, zábavný také nejsem. Proč by se do mě mělo nějaké hezké děvče zamilovat? Pro mé peníze snad? To by bylo pro mě po čertech ponižující. Kdybys nepovídal, jsi chlapec urostl jako jedle, atlet. Humorný a vtipný si také, nepovídej, že nejsi. To jsou zbytečné lichotky, mě nepřemluvíš. Já se znám moc dobře a se ženami mám své zkušenosti. Mluvme o něčem jiném. Podivíne. Ale řeknu ti, ona je opravdu hezká. Má žena přichází do svého nového domova. Vypadá tak skromně před těmi vraty. Mám je říci hned na uvítanou, že se stala obětí podvodníka? To by bylo strašně nemilosrdné. Je ve svém zmatku rozkošná. Bylo by to kruté říci hned na poprvé pravdu? To je pravda. Ale co s ní? No co s ní, co s ní? Už vím. Přivítáte ji jako skutečnou paní domu. A doufejme, že najdeme brzy příležitost šetrněji říci, jak se věci mají. A vy odejdete? No pravda, co já? Správně. Od této chvíle jsem váš kolega Gustav. Rozumíte mi? Ne. Ne. Dovolte, milostivá paní, abych vám představil náš personál. Naše faninka kuchařka, Tonička Panská, Josef Domovník, Jarda Děvče pro všechno, Rambousek Zahradník. A jaké místo vy tu zastáváte? Gustav, osobní sluha, komorník našeho pána. A od této chvíle i váš nejodanější služebník, milostivá paní. Děkuji vám. Jsem duší více selka, nežli milostivá paní. Ale doufám, že si budeme brzy dobře rozumět. Dnes zavazadla, milostivé paní, ostatní po práci. Kurý vám.